Zdaj takle si. Smej se. No, glej se. Pa vidiš, koliko ti je. Jiří Leník, jsem z České republiky a celý život, to znamená od roku 69, jsem v aeroklubu Hraná Uloun. Tam se léta od roku 1932. A v 80. letech jsme aktivisticky prováděli generální opravy český větrný Orlík. Takže tam jsem poznal všechny odborné řemesla, všechny profese, které souvisí s opravou starých letadel. No a po roce 89, když se u nás změnil politický režim, tak najednou bylo možno vyrábět a vlastnit letadla. Začali jsme jezdit na Vintage Glider Rally, ale ještě jsme neměli vlastní letadlo. Proto jsme v roce 98 začali stavět první letadlo SG-38. V roce 99 jsme ho dali do provozu a poprvé jeli s vlastním letadlem do Německa na rally. No a od té doby jsme začali další letadla. Pod mým vedením jsme postavili český první poválečný větroň Zlín 24 Krajánek. Do toho jsme postavili nejstarší kluzák Holzer Teufel od konstruktéra Lipiše. No a pak přišly další a další a další. Takže kompletních kluzáků jsem vyrobil tak 4 až 5 a do toho mnoho desítek velkých oprav a stovky malých oprav, které pro kamarády dělám za dobré slovo. No a taky rád s těma letadlama lítám. Za svoji kariéru jsem lítal zhruba s 80 různými kluzáky a asi na 100 letištích celé Evropy, počínaje na východu od Litvy a konče až na západě Francie. No a lítání se mi stále líbí. Jsem také inspektorem, technikem pro ultralehké letadla, ultralehké kluzáky a jsem inspektorem provozu ultralehkých kluzáků. Takže ty kluzáky, které mají tu registraci OK, 3 písmena a číslo, tak ty jsou registrované jako české ultralehké kluzáky. No a tak to provozujeme a zatím se nám daří. To je asi všechno. Děkuji. Adio. Bien le bonjour, je m'appelle Firmin Aurard et je suis le président du Vintage Glider Club en Belgique, donc des collectionneurs de planeurs anciens. Et je suis très heureux d'être ici en Slovénie pour la première fois pour un accueil extraordinaire. Et je vais maintenant vous présenter le planeur que j'ai amené ici. Alors c'est un planeur français qui est une copie d'un planeur qui s'appelle à l'origine Olympia Mace et qui était conçu pour les Jeux Olympiques de 1940. Donc celui-ci est une version française. Ce qu'il a de particulier, c'est qu'il n'y a pas de peinture, qu'originalement, il a une peinture. Mais ici, j'ai voulu faire un look un petit peu particulier. Marin Lucas. Mihajlo Strelec. Ja sam Marin Lukas iz Zagreba, član sam aerokluba Dubrava iz Zvekovca pored Zagreba.
Evo, ovdje sam došao zajedno sa prijateljom Mišom, sa jedilicom Aleksandra Schleicher K8 i već nekoliko dana jako lijepo letimo nad Celjem i nad dolinom Savinje i nadamo se da ćemo i danas tako. Meni je ovdje super, ja sam početnik, lani završio za jedriličara, imam 30 sati. Marin me zvao da podijelim s njim njegovog K8 i odlično mi je ovdje, veliko iskustvo. Ja sam do sad letio samo na ravnici, ova malo tu brda okolo su potpuno novi ambijent i uživam. That's very nice, thank you. When it was a two-seater, you could go with me and with the umbrella. Thank you. No. Navigation. Ik denk dat je een van de weinige vrouwelijke piloten hier bent, hè? Ja, ik denk wel dat er nog twee of drie zijn. Of your helpers. Oh, zo koud. Zo. No. No navigation. Right. No navigation? Yeah. No, Alex? Perfect. I take this. Sì, c'era poco, quella roba lì non c'è, c'era qualcosina, però dico l'ultimo tratto alle 8 di sera. Noi siamo andati alle 6:30 perché dobbiamo andare in albergo. Ma hai trovato qua da mangiare? Laggiù? Yeah. Super. Work. Yeah, yeah. Quello che parte.